Je špatně? Je špatně? Ne? Neměl starý výtyk? Jo, jdeš? Podle Tomášové reakce. A jo, koukám, že je před náma něco podobného. Tak to je halus. Jo. Jdeme na Čertův kopec. Ale dobrý pojmenování, vypadá to, kdyby šel do pekla, vole. No, to jdeš jenom nahoru, tady do prudka. Tak to je hodně halus. Hodně štěstí, no. Je špatně? Je špatně? Ne? Neměl starý výtyk? Jo, jdeš? Nad tebou je červená. To je zabiják, vole, kam zabloudil, ne, ještě. Ty jsi měl jít přes ty kořeny, nebo tam je možná obklika nějaká. Tak zkusím vám to nahrát. To je raketa teda. Tam jsme seděli. To je hodně. Ale tak jako, vypadá to strašidelně. Ale jestli nepotřebuji ani pomoc ruk, tak to je docela v pohodě. Ale bolí to. Stehna bolej. Týpek šel někam tam, ne? Zabiják. Prostě on. Telefonek mi to moc nedává. Už se mi asi... No prostě on je opět teplej. Tam se vybije. Vypne, jenom jsem mohl nechat chvilku na sluníčku a bylo tam, že dokud ho neskladím, tak mě prostě nebude fungovat. Co mi ještě stalo? Hustárna. Ty vole, ale to vypadá hustě. Jak stračatelový kameny. No, teď se to dá. Hele, teďka půjdeme na nějaký Čertův kopec. Do převýšení nějakých 720. To je možná ta maximálka. A pak už to půjde dolů. Že by to chtělo vyjít, pokud je ještě světlo trošku. Pardon, jsem fakt zarychlý. No a ať jdeme z kopce spíš. Nebo prostě, ať to pod mě úplně není špatná cesta, protože toto šlapat, třeba tenhle kopec pod mě, tak to by bylo teda. A jo, koukám, že je před náma něco podobného. Tak to je halus. Jo. Jdeme na Čertův kopec. Ale dobrý pojmenování, vypadá to, kdyby šel do pekla, vole. Ale... do háje! Peklo je dole. To je hodně hustý. Nic za vás vypnu, já si musím trošku pomoct rukama. Aspoň držet batoh. Nahoře. Jsem zase tu. A jdem zčeknout, jestli ten kopec stál teda za to. Podle Tomášové reakce to vypadá, že jo. Jdem se přesvědčit sami. Ale jo. Tak to mám vědět, kam. Krása. Vyřízený, ale krásný, ty vole. Konečně
jsou tady ty výhledy. Jo. Čatan byl zasloužený, fakt zasloužený. Jinak nejde říct. Tak jdeme momentálně z jedné pěkné vyhlídky, kterou vidíte, nebo už jste viděli. Ale bohužel jméno na mapách není, takže neprozradím, jak se jmenuje. To je prostě v Malých Karpatech, kousek pod Čertovým kopcem. No, máme tady ještě ze pár vyvýšení bude, 50 metrů. A pak už to půjde dolů, našli jsme to rychlejší nějakou cestu. Takže máme posledních 32 kiláčků, že to budeme za chvilku i na 30. No ale začínají se stahovat mračna, no. Hlásili v rádiu, že mají být dneska tepla hrozný. No a pak má přijít deště, no. Takže uvidíme. Posílal mi brácha, že to šlo, myslím, z Německa to na nás, na Čechy, na Česko. No já tak já nevím, co to tam bylo, ale prostě na nás. A pak, že to jde směr nějak semka, no. Snad se nám to třeba blbě zafouká a vyhne. No, pro nás dobře zafouká a vyhne a je to pod. To je to vyvýšeníčko. To je to vyvýšeníčko. Tak vám ukážu ještě převýšení naše. Haška. No tak tam zase do kopce, no jdeme, no, klasika. Tak až bude něco pěkného, zase ozvem. Nebo my až budeme pěkní, že? Jaká louka, jaký keříky, ne? Hustý. Vypadá to drsně. Nebo minimálně hodně zajímavě. Jako tady jedou hodně na ty stromy sázení a tyto věci, tyjo. Už toho asi hodně vysekali. Tady asi je ta těžba dřeva. Bylo napsaný, pozor, těžby dřeva. Tak asi tady, vole, odsaď pochází hodně dřeva. Hodně papíru. Tak my jsme kam měli tak chviličku, půl kiláček kopeček dolů a rovinku a zás jdeme hore, tak dáme tomu. Ale všude tady popadaný stromy teda, to je fakt halus, jako. Fakt ranec popadaný všude. Hodně odflákli. Hele, tak děcka, máme tady challenge, jo? Tady nevím proč. Že by to docela zvláštní, já nevím, mám docela rád, vidím ty kiláky teda než minuty. Nebo hodiny. No, jdeme na Čermák. Je to 590 vyvýšení, ale my jsme 600, takže jdeme jenom dolů v podstatě, my nejdeme teďka nahoru. A je to 55 minut, takže zkusíme to stihnout dřív, nebo minimálně uvidíme, schválně, jestli to stihneme dřív, určitě nebudeme utíkat. I když mi z kopečka teda minimálně já chodí, když je to fakt kopec, tak chodím klusem, protože pomalu mě bolí prostě kolena a klusem je to pro mě lepší. Tak schválně, pak se ozvem teda, jestli to stihneme. Musíte napsat schválně, napište do komentářů, jestli jsme to stihli dřív nebo ne. Předtím tam bylo 10 minut nějaká věc, ale šel jsem fakt rychle a stihl jsem to za nějakých 6-7 minut, něco takového. To máš teda za nějakých těch 9-10 si myslím. Cca. Možná trošku i líp. Takže jako jde to rychle, takže schválně, ale jako fakt jsem šel hodně rychle. Tak uvidíme. Dáme to, ne? V klídečku, ty vole. Aspoň za 50 minut. Zapneme stopky, na konci ukážeme stopky. Tak jo, zapínáme stopky. 3 a jdeme teda. 3, 2, 1, pojď. Hele, za mě jdeme hodně dobře. Já myslím, že bychom to měli pokořit. Udržujeme si tempíčko. Za chvilku dáme pití pauzu. A budeme pokračovat. Myslím, že jsme 2 kiláky od toho. Čas nevím, ani ho vědět nechci. To se dozvíme až na konci. Tak na konci se vidíme. Zabíjáme kopečky! Tak. Konečně nádherný výhled.
Tam je to hodně hustý, tam bych hodně chtěl být. Hodně hustácky tam na tom poli. Tam přespat prostě polu. Planíně, takhle na plánině, tam přespat, to byla paráda. Bylo mě to nechcát, ale fakt. Nebo když, tak by nemuselo moc. Tak, jsme Čermákovice. A to si děláš kozy, ne? To se nestane. A je to 48 minut. Počká, nehybej se. Skoro 49, no. Ale dobrý, vole. Jo, Tome, tam, vole. Jo? No, situace takové, jsme u rozcestníku někde u těch Čermákovic. No a je tady nějaký pěkný posezení kemp, studánka, záchody. Možná tady půjdem, zvedá si vítr a bude chcát, no. Uvidím. Začal foukat strašný vítr. Takže jsme potkali, tady jsme byli na tom rozcestí Čermákovice, nebo u toho rozcestníku. A byli tady nějaký dva kluci, trempáci. Už si dělali plachty, tak jsme se ptali, jestli nešli tudy, kudy potřebujeme jít my, jestli tady ještě nějaký pěkný místo na spaní. Říkali, že ne, že jdou ze stejné strany jak my, ale že si myslel, že ne. Tak jsme uznali za vhodné, nebo s nima jsme kecali, že má být canec, už začalo pršet, vítr jak prase. Všude popádaný tady stromy, houpou se, vole, opřený. No, uznali jsme, že tady teda si přespíme a zítra vstaneme o 2 hodiny dřív a půjdeme, no. Ale je to 27 do zítra, jako do Bratislavy to dost, no, tak uvidíme. Tady je studánka, modránská bába, ta vita, moc dobrá voda, fakt, když někdo bude, to je hrozně dobrá. Vylil jsem vodu tady v Lucku a jdu do studánku. Ozvu se pak nahoře, ukážu kemp a borce. Tak, spíme na Čermákové louce, jsou tady s náma kluci. Máme 27 kiláků do konce. Nádherný tremský místo. Ještě doporučuji, když budete malý Karpaty, tady zakempit. Čermáková louka, nádhera. Fakt krásný. Záchod tady je jakože 1, 2, 3 Kadibutka. Dole studánka. Tomáš se teďka šel opláchnout. Kluci si na tu Kadibutku šli schovat jídlo. Tak se vám ozveme, jak půjdeme spát a je ráno, no.